Svět Red Faction Guerrilla. V minulých dílech Red Faction jste se snažili dostat Earth Defense Force na Mars, aby se tam popasovali s Alter Corporation, ale v Red Faction Guerrilla se podíváme o 50 let dál, dlouho potom, co byla společnost poražena a na původní důlní komplex se zapomnělo. Takže po těchto 50 letech je Mars pod kontrolou Země a Earth Defense Force ho vojensky okupují. Za nějaký čas začne Země přicházet o své zdroje a tak se začne EDF používat stále častěji pro násilná obsazování jiných dolů a pro zabavování majetku občanů. Z EDF se stala silná zbraň, která vydírá a využívá lidi, jak nejvíce může, aby se na Zem dostaly potřebné suroviny. Lidi to ale naštve a proto se vzbouří. Hlavním důvodem, proč jsme přešli na third person pohled, je to, že tentokrát chceme ukázat hlavního hrdinu. Je mnohem důležitější částí příběhu a potřebujeme, aby se s ním hráči dokázali zžít. Navíc takhle můžeme najednou ukázat mnohem více z prostředí kolem. Uvědomili jsme si, že ty výbuchy zkrátka musí hráč vidět, protože mají důležitý dopad na hratelnost a nejsou jen nějakým grafickým prvkem. S všemi těmi výbuchy je mnohem lepší vidět to celé, než jen určitý výsek před vámi. Obecně hravé third person zobrazení je prostě více přirozená. Vycházíme ze stylu, který jste mohli vidět v prvním Red Faction, ale nyní je svět kompletně otevřený. V tomhle masivním prostředí můžete jít kamkoliv, ukradnout nějaké vozidlo, eventuálně uzmout zbraň vojákovi EDF. Nakonec můžete uplatnit jakýkoliv jiný partizánský postup. Ve hře máme klasické základny EDF, ve kterých mohou operovat i jiní partizáni. Můžete se k ním připojit, anebo si počíhat třeba na konvoj, který míří do města, a vybrat si, zda ho zničíte, nebo seberete suroviny, případně ho necháte projet. Lépe se vybavíte a později se k němu zase vrátíte. Opravdu chceme zahrát do noty všem fanouškům prvního a druhého dílu a uděláme to tím, že jim dáme stejný a vlastně ještě lepší zážitek s destrukcí. Destrukce nyní nejsou omezené na například na malé objekty v dole, teď můžete zničit komplet všechno, třeba jako třípatrovou budovu, pěkně na malé kousíčky. K Zemi navíc půjde realisticky tak, jak do ní budete pálit. Myslím, že hráči budou velmi potěšeni a spokojení, nebo ne, budou hru milovat.